Zdravím vás, Marku. Posaďte se, hned se na to podíváme. Cítíte se někdy nafouklí s těžkým žaludkem a tlakem po jídle? To není normální. Je to signál vašeho těla, že vaše trávení a střevní mikrobiom jsou v nerovnováze. Když s jídlem spěcháme, jíme ve stresu nebo si dopřáváme průmyslově zpracovaná jídla, narušujeme přirozené prostředí v našich střevech. To umožňuje množení škodlivých bakterií, což vede k plynatosti, kvašení a únavě i po malém jídle. Zajímavé je, že až 70% naší imunity je ve střevech a zdraví trávicího systému začíná ve střevech. Zdravý mikrobiom je klíčový, protože nám pomáhá efektivně zpracovávat potravu a zabraňuje nepříjemnému nadýmání. Jak tedy tuto rovnováhu obnovit? Tekutá probiotika mohou být vaší odpovědí. Rychle podporují trávení a přinášejí zpět lehkost k jídlu. Nezapomeňte, že zdravá střeva znamenají klidný žaludek a další energii po celý den. Vítejte u dalšího dílu naší série Mikrobiom pod lupou. Dnes se podíváme na nafouknuté břicho. Jedná se o velmi častý problém, který se týká až 80% žen a mnoho dalších lidí obecně. Příčiny jsou různé, včetně špatných stravovacích návyků, hltání, nedostatku pohybu, stresu a intolerancí na některé potraviny. Proč máme po jídle nafouklé břicho a jak to řešit? Co se vlastně děje? Pocit nafouknutí po jídle není normální stav. Je to signál, že trávení nebo střevní mikrobiom nefunguje správně. V břiše se hromadí plyny, zadržená voda nebo nestrávené zbytky potravy, které vytvářejí tlak, nadmůtí a často i bolest. Nejčastější příčiny nafouklého břicha. Za prvé, narušený střevní mikrobiom. Ve střevech žijí miliardy bakterií, některé dobré, jiné špatné. Když dojde k nerovnováze, například po antibiotikách, stresu, špatné stravě, přemnoží se kvasné bakterie, které při trávení vytvářejí nadměrné množství plynů. Výsledek? Plynatost, nafouklé břicho, tlak a únava po jídle. Za druhé, nedostatek trávicích enzymů. Tělo nedokáže potravu správně rozložit. Nestrávené zbytky pak kvazí ve střevech. Vznikají plyny, toxiny a zánět. Za třetí, nevhodná kombinace potravin. Rychlé cukry z tuky, velké množství vlákniny nebo těžko stravitelné potraviny, například luštěniny, cibule, česnek, mohou způsobit fermentaci a nadýmání. Za čtvrté, stres a rychlé jedení. Stres zpomaluje trávení a vede k tomu, že polikáme vzduch, který se hromadí v žaludku. Když jíme ve spěchu, žaludek nestíhá uvolňovat dostatek trávicích šťáv a proto se potrava hůř tráví. Za páté, přemnožení kvazinek, například candida. Nerovnováha mikrobiomu může způsobit přemnožení kvasinek, které při trávení cukrů produkují plyny a způsobují silné nadýmání. Jak to řešit? Podpoř střevní mikrobiom. Klíčem je rovnováha mezi dobrými a špatnými bakteriemi. Pomáhají tekutá probiotika, která obsahují živé kultury v přirozené formě, snadno se vstřebávají a rychle obnovují střevní prostředí. Omez těžce stravitelná jídla, jako jsou například sladkosti, bílou mouku, smažené pokrmy, alkohol, nadbytek mléčných výrobků a bublinkové nápoje. Jez pomalu a v klidu, podporuješ tím přirozené trávení a tvorbu enzymů. Dostatek vlákniny a tekutin. Vláknina pomáhá odplavovat zbytky z trávicího traktu, ale zvyšují ji postupně, aby nedošlo k opačnému efektu. Důležitý je pravidelný pohyb. Ten zlepšuje peristaltiku střev, podporuje odchod plynů a zabraňuje stagnaci potravy. A jaké je dnešní shrnutí? Nafouklé břicho není normální po jídle. Je to varování, že střeva nefungují správně. Zdravý mikrobiom rovná se klidné trávení, ploché břicho a více energie. Začni od střev, protože tam začíná i tvoje pohoda po jídle.
To je pro dnešek vše. Pokud něčemu nerozumíte a nebo vám není jasná souvislost, kontaktujte mé kolegy Martina nebo Petra. A na co se můžete těšit příště? Příště si popovídáme o cukrovce a inzulínové rezistenci. Sledujte dál naší minisérii Mikrobiom pod lupou. Přeji všem moc krásný den.